Dobrý den, dámy a pánové. Nebudu vás trápit marketingovou prezentací společnosti Home Credit, takže jenom pro ty, kteří neznají tři čísla. V letošním roce vydáme přes 10 milionů úvěrů v Číně. Náš celkově vydaný objem úvěrů od začátku fungování letos přesáhne prvně 100 miliard RMB a ke konci roku očekáváme, že budeme mít 50 tisíc zaměstnanců. O čem bych chtěl mluvit, je o spolupráci. Často se mě ptají různí biznismeni, jak je možné, že jsme v Číně a v dalších asijských zemích úspěšní, když tam další evropští hráči vlastně zkrachovali, nepodařilo se jim efektivně nastavit svoje operations a většinou je zavřeli. Já myslím, že ten hlavní důvod je, že se snažíme naslouchat. Snažíme se sladit zájmy tak, aby to naše podnikání bylo win-win. V Číně například, kde je to odvětví mladé a vyžaduje velké množství expertízy, máme podle mě možná jednu z největších flotil expatriotů ze všech zahraničních investorů. Máme tam přes 60 expatriotů v současné době a klademe vlastně velký důraz na to, aby se nám nestalo, že se tam vytvoří kultura expatrioti versus lokální komunita, ale aby všichni fungovali jako jeden tým. Snažíme se učit každý den to, jak naši přátelé z Číny přemýšlejí a oni se snaží učit od nás. Je to tak, že s čínskými firmami spolupracujeme nejenom v Číně, ale spolupracujeme i v zahraničí, například výrobce telefonu OPPO, ve Vietnamu 40% smartphonů, které prodal v loňském roce, prodal přes naše půjčky. Teď jsme vytvořili novou spolupráci s výrobcem CoolPad. Máme exkluzivní spolupráci s největším retailerem mobilních telefonů, firmou Dixitong, což je zajímavé v tom, že vlastně je to první partner, se kterým se nám podařilo vytvořit profit sharing, což znamená, že se hrajeme s otevřenými kartami a dělíme se opravdu o profit nejenom z prvního prodeje, ale i z těch následujících, a to je způsob, jak si myslíme, že by se mělo podnikat, hrát s otevřenými karty a projevit partnerovi důvěru, protože nakonec se to vyplatí. V současné době možná ještě bych zmínil jednu věc, když se bavíme o sladění těch zájmů. Čínská ekonomika prochází transformací z investiční nebo z ekonomiky tažené investicemi do ekonomiky tažené spotřebou, a proto my se zaměřujeme velmi na část, která se říká finanční inkluze, to znamená zpřístupnění úvěru co nejširší populaci. Je to tak, že dneska 80% žadatelů o naše úvěry, v podstatě je to pro ně první zkušenost s úvěrem. Je to tak, že jsou to obyvatelé Číny, kteří nejsou v současné době servisováni bankami, a my jim zprostředkováváme tu první zkušenost, vytváříme jim kreditní historii tak, aby byli schopni dále si půjčovat i u bank. A všechny naše procesy jsme nastavili do té míry, abychom byli schopni v podstatě tenhle princip prosazovat v maximální míře. To znamená, že se snažíme, aby jsme byli schopni poskytnout ty úvěry co nejširšímu spektru klientů. PPF a Home Credit, a my jsme na to pyšní, stála u zrodu té iniciativy, která, myslím si, vedla k obrodě česko-čínských vztahů. A my jsme vždycky mluvili o tom, že budujeme vztah. Vztah není jenom o biznesu, vztah má i další roviny, proto jsme se snažili přispět ke kulturní výměně, sponzorovali jsme různé kulturní sportovní události, dneska mimochodem jsme jeden z velkých sponzorů čínské sportovní ligy fotbalové, a snažili jsme se vždycky ten vztah vidět ve vícero rovinách. A myslím si, že jestliže mluvíme o spolupráci, tak je to o tom, aby jsme se snažili navzájem od sebe učit, snažili jsme se rozvíjet to porozumění a snažili jsme se rozvíjet ty vztahy v tak široké rovině, aby opravdu se z toho vyvinulo přátelství. Děkuji za pozornost.